Když, a možná se pojďme dostat tomu k, tomu, k tomu odkazu, jo, hmm. protože to je asi diskuze, několikrát jsme tady zmínili, určitě tuhle tu úvahu odstartovala ta nešťastná hmm. událost, která se stala hmm. před už tři, čtyři týdny zpátky z úmrtí Petra Kelnera. A vlastně ta jako brutální veřejná diskuze, která se kolem toho strhla, já hmm. jsem i, i zaznamenal celkem vaše, vaší zajímavou debatu s Václavem Dejčmarem na, jako na, na Facebooku. Hmm. E, a, ty, a ty vlastně e, reakce se, se e, opravdu byly od něčeho, co já bych definoval jako článek Jany Machalické v Lidovkách, který byl opravdu prostě vlastně nevím, hmm. jestli to jako bylo, po strašný, jako obrovskou debatu, kde se mísila řekněme nějaká oprávněná e, kritika prostě za nějakou historii, hmm. z, zároveň zase jako uznání úspěchů, který prostě z Česka vedli na nějakou mezinárodní scénu, hmm. hranitý mezinárodní hry, až po třeba článek e, Iva Lukačeviče, který to zase vzal vlastně z toho čistě biznesového, e, no. e, toho, kde jako pojmenoval vlastně v čem po, pro něj byl ten odkaz a ta, to, co ten hmm. jako Petr Kellner viděl e, jinak. Tak jako jak vy se za prvé díváte na to, co se kolem toho strohovalo, hmm. na jeho odkaz jako nějakého asi nespochybnitelného lídra toho hmm. českého biznesu, co šel ven. Hmm. A za druhý, jak vás to přimělo o tom, co chcete, aby po vás zůstalo a jak ta diskuze, až se bohu snad se nic jako nešťastného hmm. nestane, Ale, jak, by, jak si představujete, že by se měla vést o tom, co jste vybudoval vy? Vlastně. Tak uh, moje diskuze s Vaškem Hitchmarem byla prostě o tom, ale jako kop, kopnout si pár hodin po, po smrti kohokoliv. Uh, je trochu chutspé, jo. Hmm. <laughs> to nebylo, že bych s ním chtěl diskutovat o tom, co napsal, Jasně. Jo? To je jako, si principiálně si myslím, že jako, jest, jestli jsi to takhle cejtil, tak to taky tomu člověku pojď říct z očí, hmm. jo, nebo aspoň to napsal v době, když je. Jasně. Ne, že jako, <laughs> počkáš Jasně. si až to bude bez problému, jo. <laughs> <laughs> uh, uh, tohle mi na tom přišlo vlastně smutný, jo, že uh, já jako chápu, že prostě po smrti e, následuje nějaké hodnocení. Ale já jsem přesvědčený, že by taky měla existovat nějaká pěta. Hmm. Jo? E, já k tomu nemůžu nic říct, protože já, pro mě to jsou vlastně všechno, já jako se občas něco slyším: jsou to drby. Hmm. Jo? Petra Kellnera jsem potkal poprvé před pár měsíci a, a potkal jsem ho jednou. Hmm. Takže jako já tady nebudu psát tweety nebo yes. články o tom, jako, jaký byl, jo. Uh, myslím, že to byl jako neuvěřitelně nadaný businessman, který uměl využívat jako uh, do poslední kapky to, co mu umožňovaly smlouvy a zákon, hmm. jo a na konci ne, jako o tomto podnikání je, jo? že prostě jedete nějakou hranu někde. Hmm. Jo, já jedu, hra, já jedu hranu rizika prostě, jo. A, půjčil jsem si poměrně hodně peněz jakoby na sebe, abych jako dokázal financovat rohlík a taky dokázal jako ho vlastnit. A, že ne, vždycky jsem jako měl přes 50 a, Uh, a někdo jiný zase jede jiný hrany. Jo? No. Ale prostě hodnotný firmy se netvoří jako takovým tím, jak já říkám, vanilkovým středem, jo? Jo. Že tak prostě si <laughs> tak jako, tak jako Je, plujete.